Teďka, když my jako 20-letý kladci děláme politiku, tak jsem zjistil, že jsme ještě dospělejší, než jsem si myslel a že vlastně člověk, když se rozjede a když chce, tak je schopen udělat takové věci, které hrozně mě to posiluje. Dalo mi to hroznou sílu, mám pocit, že jedinec může hrozně moc, ale musí jednat. Já musím se ukázat, jo. Tohle je rolnička předsedy spolku Kašpar. Jsi zamilovaný. Strašně. Hrozně moc. Jste za 12 minut nás rozvedli. Stali jsme se nezávislým divadlem. Doslova do písmene. 80% našich finančních potřeb si krajeme vlastní prací. My jsme teď zjistili, že jsme v podstatě zkrachovali. Myslím si upřímně, že lepší ženskou bych v životě nepotkal. Takže tam jsem hrozně takový jako klidný. Rodinou to hrst si budu. Dneska tu moje žena evidentně není. Moje děti taky ne. Tak mi zavolal, co děláme. Já jsem přijela a fakt jsem už neodjela nějak. Nenapadlo tě, že bys mohl Evě dát svoji ledvinu a tím to vyřešit? Jestli by to šlo.